klidu. Já dám vašemu dítku do vinku dar. Pohádku už znáte. Než slunce zapadne o jejich 16. narozeninách, usne spánkem smrti podobný. Teď zjistíte, jak to bylo doopravdy. Zvídavá stvůřička. Přines mi. Já vím, že tam jsi. Neměj strach. Já nemám strach. Tak vylez ven. Pak budeš mít strach ty. Všechny víly létají. Proč ne ty? Kdysi jsem křídla také měla. Byla velmi silná. Ale obrali mě oni. V našem světě je zlo. Nenávist. A pomstychtivost. Angelina Jolie. Přiveďte mi. Volám všechny, jež ve stínech žijí. Pomozte mi! Je to tak? To ty jsi zloba. Zloba, královna černé magie. Již brzy v kinech.